v dalším díle Cesta na Lipštejn. Už jsme skoro na Lipštejně. Víte? Tady jsme vyšli a teď tu máme kameny. Jsou potom i kořeny a i poznávací značku. Vidíte, jaký jsou lidi prasata? Oni prostě dokážou vyhodit věci, které mohou vyhodit do popelnice. Musíte uznat, že zvířata přece máme rádi. Takže nemusíme vyhazovat tady. Kdybyste se ocitli vy v jejich kůži, tak tady nebudete pohazovat plechovky.